Jdu se očkovat, abych mohl chodit do restaurací a nejíst jídlo v krabičkách. A já bych už konečně mohl vařit. Jdu se očkovat, protože už nechci sedět doma, ale chci bavit lidi naživo. A co ty? Já chci chodit do školy. Jo. Víte, můj táta má 91 let a potřebuje téměř každodenní péči a pomoc, zejména ode mě. No a já si nemůžu vzít na svědomí, že by mu náhodou nebylo ta 90, takže jdu se očkovat. Už chci jít do kostela i do přírody bez rizika. Jdu se očkovat. Chci už konečně publiku a chci se smát bez roušky. Jdu se očkovat. Tenhle koblížek už svoji dávku dostal a já se na tu svou jdu právě registrovat. Už nechci hrát pro prázdné hlediště. Jdu se očkovat. Už abychom se tady všichni potkali, takže hned jak to půjde, se jdu očkovat. Chci si už naplno užívat život se svými blízkými, takže já se jdu očkovat. Nenechávám se naočkovat nějakýma fejkovejma informacema. Ale jdu se naočkovat proti COVID-19. Nechal jsem se očkovat. Já už chci publikum.